Čau, mé jméno je Luboš Konečný a dělám videa. Svatební, maturitní a kde si, co si. Dneska vám ale ukážu něco trošku jiného. Pozvu vás do našeho zákulisí. Sezbíral jsem video útržky za posledních 5 let a udělal z toho takovou menší kompilaci. Možná se tam najdete i vy. Připravit? A jdeme na to! Jsme na svatbě Štěpánky a Pepy, protože oba pracují na letišti, tak svatba je trošku tematická dneska. Prší, jen celé je. Je tady minus 16 a natáčíme svatbu 7. ledna. Tak jsme si mysleli, že letíme do Londýna a 4 hodiny už tady sedíme na zadku. Jedeme natáčet svatbu a po tady tvrdném a všechno nám tam snědí. My jsme... Já nevím, kde jsme, ty vole, jak se jmenuje ten klášter? Jsme v Sosnové na okruhu, natáčíme předmaturitní video. Máme asi minus 8 stupňů. Tři, dva, jedna, akce. Natáčíme v Praze naší první žádost o ruku, která proběhne tamhle v tom altánku za náma. Tak my vám teďka ukážeme, jak naší rodinný manufaktuře vyrábíme krabičky Forfix. 1, 2, 3. Ty jsi královna. Nebojčka, nebojčka, nebojčka. Nyní si to točí sám. Dneska máme v Praze poprvý pár z Hongkongu. Díky, že jsme mohli tvořit právě s vámi. Peťa, Verča, svatební video. Zdravení. 3, 2, 1, vydat.